na divoký privatizační plet, která se dala o příležitosti křeslů komiksů, Biznis bez kompromisů, který nakreslil a napsal Štěpán Tesař o Radku Přezinovi. Tento komiks vydala nakladatelství Solidarita, které je přidružené jako organizace Socialistická solidarita. A akce je pořádá školu Alternativ, která pracuje pod organizací Ekumenická akademie a je podporována nadací Rose Luxemburg. To znamená, že vás potom poprosím schovat ty papíry, jestli byste se tam podepsali právě pro nadaci Rose Luxemburg. Teď vám tady představím tady panelistky. Saša Uhlová nám pracuje pro Deník referendum, je to tady pro referendum a poví nám něco o Pakalovi a Deník OKD. A Pavel Špičal, redaktor Deníku Alarm, který nám poví něco o Babišovi a Anu. A potom Štěpán Tesař řekne něco to ale o tom komiksu. Tady můžete vypadat. Vypadá v komiksu, potom můžete koupit tam na stolku, jsou tam vystavené, zase mi sám. Tak já už se tam slovo, Kmaru. Tak já mám určitě. Já jsem o tom přemýšlela, on je ten příběh hrozně dlouhý a bylo by to opravdu na strašně moc hodin, kdyby se to mělo celý vykládat. A jsou tam takové vlastně tři linie toho příběhu. Jedna se týká samotného Bakaly, ale jeho příběhu, pak je tam příběh OKD a pak jsou tam ještě ty byty ostravský. Tak já zkusím tak jako úplně krátce shrnout všechny ty tři perspektivy a pak bude diskuze, kde se mě můžete ptát, pokud si to budu pamatovat, tak vám odpovím. Jinak já tady mám nějaký podklady, protože si nepamatuju data, jo? Já se ten příběh pamatuju, ale občas se mi to skáče o nějaký ten rok, tak abych věděla, kdy se co stalo, tak mám tady poznámky. Takže, co se týká Bakaly. Bakala je na něm zajímavý to, že o něm vlastně hrozně málo víme, zejména teda z toho počátku. On se vyučil v dánském Greče v Brně a emigroval do Spojených států, když mu bylo 19 let. A to bylo v roce 1981. A pak se vrátil zpátky a byl vlastně první, že někde vystudoval. Já jsem se to pokoušela nějak jako ověřovat a zjišťovat a nepovedlo se mi nic v tomto směru vypátrat. A vrátil se zpátky v roce 1991 do Prahy a byl ředitelem pobočky Credit Suisse Boston. A v roce 1994 odešel tady z této firmy a založil si vlastní firmu Patria Finance, která se zabývala poradenstvím lidí, kteří si se pohybovali v tom biznise. Bakalovi se povedlo během těch 90. let navázat spousta kontaktů a to je zřejmě úplně základ toho jeho úspěchu. A vzbudit vlastně v lidech důvěru a to tak, že když on se vlastně stal tím majitelem OKD, respektive jedním z majitelů, ale takovým jako mluvčím těch majitelů, on byl vždycky jako jediný viditelný, tak spousta lidí měla i na tom Ostravsku tehdy radost, protože měli pocit, že to je takový poctivý člověk, byli rádi, že to není rukou nějakého cizího kapitálu, když to vlastně nebyla úplně pravda. A i v Praze měl velkou důvěru a tu důvěru si vlastně strašně dlouho budoval. A čekal bych, že někdy do loňského léta se mu to vlastně v té Praze dařilo. Na tom Ostravsku už to tehdy teda bylo slabší, zejména kvůli těm bytům. A je to teprve za poslední rok, kdy se o něm začalo víc psát, a začal si víc psát i o těch negativních stránkách, teda se toho všeho, co se stalo. No a teď k tomu, co se stalo, tak jednak jsou tady ty byty, které byly vlastně ještě dávno před Bakalou přidružený k tomu majetku OKD, takže byly zprivatizovaný spolu s tím majetkem. To třeba, když se podíváme na Mosteckou uhelnou nebo na další privatizace, tak tam se to nestalo. A to byla, jako nikdo asi neví, proč se to stalo, určitě to nezačínil Bakala, na začátku 90. let, on ještě vůbec nevěděl, že udělá tady tenhle bezvadný obchod a jako získá
takový strašně velký množství peněz a ani jako, jaký vlastně, jaký dobrá investice budou ty byty. Takže potom, když privatizoval OKD, tak ty byty byly součástí toho majetku a on, protože vlastně kolem té privatizace bylo spousta takových otazníků už zpočátku, tak on vyhlásil zřejmě kvůli tomu, že ty byty prodá tím původním majitelům. A ten vlastně jako největší problém by viděl v tom, že ty nájemníci, kteří těch bytech bydlí, tak tomu věřili a spousta z nich veškeré své úspory investovala do těch bytů, protože věřili tomu, že si je koupí za podobnou cenu jako on, což bylo 40 000 Kč za jeden byt zhruba. A to se potom teda následně nestalo, zdvihaly se tam nájmy, ta společnost, která obhospodařuje ty byty, tak vlastně docela významným způsobem vytváří etnická geta v Ostravě tím, že poskytuje jakoby sociální bydlení, který spočívá v tom, že je o něco dražší, než to bydlení, který není sociální, ale je prostě v nějakých lokalitách a hodně často se tam mění ty nájemníci a vlastně všichni ty nájemníci jsou nespokojení. Kromě teda samozřejmě těch, kteří třeba si tam jenom jako taky ty původní nájemníci, protože ti původní nájemníci, oni zase se chtějí zbavit, protože mají smlouvy na dobu neurčitou, takže do těch bytů těch původních nájemníků se neinvestuje a neustále se zdvihá nájem. Když si pronajmete nově byt u té stejné společnosti, tak se třeba můžete pronajmout trochu levněji než ten původní nájemník a ten byt je zrekonstruovaný. Ale zase máte smlouvu, kterou vám můžou za rok změnit. A vzhledem k tomu, že té společnosti patří vlastně strašně velká část bytů na tom Ostravsku, tak oni jsou schopni hýbat i s cenama těch nájmů ostatních, jo, že vlastně určují tu cenu toho nájmu. Takže v Ostravě je taková zajímavá věc, že tam je poměrně levný si koupit byt, ale když to srovnání mezi cenou jako bytu, který byste si koupili, a tím nájmem, je tam vlastně úplně jako největší nájmy, jsou tam vlastně podivně vysoký na to, jaká je to lokalita. A tak to je k bytům. Můžeme se k tomu vrátit, jo. Já na těch bytech vlastně jsem pracovala úplně nejvíc a byla bych asi schopná o tom mluvit nejvíc, protože jsem hodně tam jezdila jak do těch get, tak jsem se hodně bavila i s těma nájemníkama, jako třeba s budovama po Hornicích, který mají příjem 11 000 a platí 12 000 nájem dneska a takovýhle prostě hrůzy. A vlastně ještě donedávna furt nějak věřili, že třeba nakonec to vyhrajou a ty byty dostanou, tak teď už asi všichni pochopili, že se to nestane. A vlastně ty byty, ještě jenom bych je ukončila, tak Bakala prodal, to bylo loni na konci léta a to byl myslím takový první okamžik, kdy i v Praze najednou se začalo o tom uvažovat trochu jinak, protože pak následovaly ty další kroky a to teda se vrátíme k tomu OKD. Takže OKD, vlastně nejdřív 40% akcí OKD v první vlně privatizace nabídla vláda Klause občanům v roce 1992. A se stala taková jako věc v roce 1997, kdy vlastně jako stát tam měl majoritní podíl a pak byl teda ten minoritní podíl těch různých obcí a lidí. A oni snížili základní majetek toho podniku, ale snížili ho vlastně jenom těm akcím toho státu. Takže aniž by kdokoliv, komukoliv, cokoliv prodal, tak vlastně najednou tam ten stát byl v menšině. Ale třeba to bylo tak, že vlastně tam byly nějaké akcie, které vlastnily okolní obce. A koupili si manažeři toho OKD, si koupili, měli část těch akcí společnosti Airborne Invest. Takže v tu chvíli to vypadalo tak, že 40% akcí měl Airborne Invest, stát měl něco pod 50 a potom tam prostě něco bylo v těch obcích. A stát si najal, to je strašně zajímavý, Zdeňka Bakalu, aby skoupil ten důležitý balík akcí, protože si najednou uvědomil, že ztrácí vlastně kontrolu nad tou společností. A
jemu se to nepovedlo a zároveň se to povedlo někomu jinému, kdo potom vlastně skrz teda ještě nějaký prostředníky to tomu Bakalovi prodal. Místní lidi tvrdí, a nevím, jestli to je zpětná nějaká interpretace, nebo jestli skutečně to tak tehdy už vnímali, že ty Bakalovi lidé se o ten nákup vlastně už tehdy nesnažili, že se chovali tak strašně arrogantně, že to vypadalo, že se to vlastně ani koupit nechtějí. Takže tady ta privatizace vlastně byla postupná. Nejdřív teda byla kuponová privatizace a pak to, o čem mluvíme, to, jak Bakala přišel vlastně k tomu OKD, tak tomu se říká doprivatizace, protože se vlastně jednalo jenom doprivatizování toho zbytku. No a teď k tomu státu, který tam má menšinu. Když jsem mluvila na to téma s lidmi, kteří vlastně za to nesou nějakou odpovědnost, konkrétně teda se Sobotkou a s Vladimírem Špidlou, který není většinou v souvislosti s tím OKD jmenován, ale on byl předseda vlády, té vlády, která to poprvé chtěla prodat. A takže vlastně, jako ono se to potom byl premiérem Stanislav Gross a prodalo se to až za toho Grosse a vlastně Špidla to, ta jeho vláda to chtěla prodat a chtěla to prodat ještě za o hodně míň, než to prodala ta Grossova vláda vlastně za polovinu ještě. A oni mi tvrdí, že prostě tehdy vůbec nemohli vědět, jak strašně velkou hodnotu to má a že takový byl odhad a proto to vlastně prodali za tuhle cenu. No. A takže prostě se odhadl ten zbytek toho státu, že teda když už tam nemají vliv, tak že to prodají a vlastně to jako není úplně pravda. Oni jako minoritní vlastníci měli spousta práv a mohli kontrolovat běh té společnosti a mohli vědět, co se tam děje a vlastně to, kde jsme dnes, tak to se stát nemuselo. Na druhou stranu, když člověk třeba se pohrouží do toho domovního tisku, tak jim se zjevně nevedlo vůbec ten svůj vliv nějak uplatňovat. Oni třeba nebyli vpuštění na valnou hromadu. Jo. Nebo prostě jako takovýhle tam dělali věci, oni nebyli schopni vlastně si vynutit ani to, co jako mohli dělat. Takže tak nějak samospádem se rozhodli, že se toho zbaví. A já se přiznám, že vlastně nevím, protože o tom Sobotkovi se hodně mluví, to k tomu se ještě dostanu, a já dodnes nevím, jestli to byla jeho blbost spojená s tím, že on je skutečně napojený na lidi, kteří určitě z toho prospěch měli, anebo jestli do toho nějakým způsobem zapojený byl a třeba si nějak obohatil. Protože nejsem schopná na základě informací, které mám, tady tohle rozlousknout. Docela by mě to zajímalo a doufám, že se to někdy dozvíme. No, takže teď přicházím teda k okamžiku, kdy stát se rozhodl, že to prodá a nechal si to ocenit. A teď prostě OKD byla strašně velká firma, která kromě toho, že tam je to uhlí, tak měli svoji dopravu, měli prostě všechno to, co dneska jsou ty subdodavatele, jak to oni všechno vlastnili. Oni si prostě dodávali tu energii a měli taky vlastně spousta pozemků a měli taky spousta peněz, jo, který měli uložený na to, až třeba jednou nebude toho uhlí tolik, tak aby mohli tu těžbu nějakým způsobem utlumit. Takže oni třeba měli dceřinou společnost, na jejímž účtě byly jenom jako 3 miliardy na to, aby se nějak uklumovala ta těžba. Ale vlastně toho majetku tam bylo skutečně strašně moc. A teď vlastně jakoby polovinu té ceny odhadl ten odhad se na 2 miliardy. A pak teda do toho byl donucen na ten, teda ten stát, nakonec to prodat, že to je to příliš málo. Ale ty 4 miliardy, když se podíváte na to, že mezi tím vlastně byla třeba jenom ta dceřiná společnost, která sama o sobě měla 3 miliardy hodnotu, a pak tam byly třeba OKD doprava, kterou potom Bakala prodal za nějaký 2,3 miliardy, bylo tam spousta vlastně neoceněných pozemků, který dostal tehdy úplně zadarmo, ty byty 40 tisíc za jeden byt, který vlastně pak prodal, že za 10 miliard a ještě se na ně půjčil a ještě na ně získal spousta dotací jakoby na tu opravu. Prostě tam proteklo takových peněz, ty odhady jsou, že ta dneska, a vlastně ne dneska, už vlastně tehdy krátce po tom, co to prodali, tak vznikaly různý jiný odhady. A ty odhady se pohybují od třeba od 50 do 80 miliard, jakože že ta společnost jako celek měla hodnotu. To znamená, že prostě to bylo skutečně hrubě podhodnocené. No a teď když Bakala si to koupil s tím, že si to nekoupil sám, protože on vlastně měl jenom nějaký 120 milionů podle
koho, když se rozváděl, tak možná měl něco víc, ale každopádně neměl žádný miliardy. Takže víme, že jsou tam nějaký další investoři a ta majetková struktura, a to je vlastně jako asi základní problém vůbec, jako ty privatizace a celého toho ekonomického systému, nejenom českého, ale vůbec celosvětového, je vlastně strašně nejasná. Vy prostě nevíte, kdo to vlastní a není cesta, jak se to dozvědět. A je to ještě tak, že jsou tam vždycky jako různé společnosti a tu společnost vlastní jiná společnost a ta společnost dole pak vlastní třeba kus něčeho a je to tak strašně složitý, že vlastně jako ani není úplně možný se v tom vyznat. No, takže jako Bakala vystoupil za vlastníky, on vždycky vystupoval jako, ten, jako ta tvář těch vlastníků, řekl teda, že když se začalo spekulovat o tom, že ten, možná ta cena nebyla úplně košer, tak řekl, že ty byty prodá těm nájemníkům a vlastně tehdy, podle mě těch informací, lidi na tom Ostravsku byli rádi, že se to koupil právě on. On vystupoval prostě tak jako solidně. A oni celkem věřili, že ta firma bude fungovat. No a teďkon teda je to tak, že všechny ty subdodavatelské společnosti jsou prodaný, ty peníze jsou vyvedeny někam pryč, samozřejmě ty peníze, co byly extra na účtě, ty 3 miliardy, tak ty už tam taky dávno nejsou, ty prostě poté, co si to koupili, tak ta dceřiná společnost byla zase spojená s tou mateřskou společností a ty peníze byly vyvedeny. A teď v tuhle chvíli je to tak, že vlastně je někde potřeba tu těžbu utlumit, ale vlastně nejsou prostředky na to udělat, protože ta firma jako je úplně vysátá z těch původních, jestli to teda bylo třeba 60-70 miliard tý hodnoty, tak dneska prostě byste to neprodali, já nevím, ani třeba za 5, jo. Jakože opravdu jako by ta už to jako tu hodnotu to nemá, prostě všechno to je vyvedené, ty koleje. A oni si to ještě musí kupovat teď, jo. Jako to znamená, že když ten vozík s tím uhlím odjíždí z toho dolu, tak to, co vlastně bylo při součástí té firmy, tak teď ta firma si musí kupovat od těch, co jim to vlastně ten Bakala kupoval. No, kolik si na tom vyvedlo hromady, to samozřejmě nevíme, ale bude to určitě strašně moc peněz. Tak já myslím, že to na úvod stačí a pak můžeme dál. Dobře, tak děkuji od hlavy a když teď mluvíme o bytech v Ostravě ještě k tomu, tak bych vás chtěla pozvat na demonstraci, která se odehraje příští den v neděli 30. října proti zacházení společnosti RPG s nájemníky svých bytů. To je ta Bakalova společnost teda v původu. Teď už ne, protože furt to má RPG, ale už to není Bakalovo. A která se bude tady konat v Ostravě, bude tam jídlo, nějaké hudební vystoupení snad, takže... Budeme tam my dva. Pokud se to bude nějaké další informace, tak určitě potom můžete někoho tady zeptat. Jo, děkuju. Já abych navázal na Sašu, tak já jsem taky psal o těch RPG bytech, i když jako mín a samozřejmě hůř. Ale tam vlastně tam nejdůležitější člověk tam je pan Macháček. Roman Macháček. A ten, když jsem s ním mluvil, co bylo myslím minulý nebo předminulý rok, tak mě říkal, že volil hnutí ANO Andreje Babiše, protože doufá, že, nebo že měl pocit, že Andrej Babiš je jako jediný člověk, který by dokázal snad tu nespravedlnost, která se lidem na tom Ostravsku stala, že by dokázal nějakým způsobem napravit, což se teda nestalo, ale myslím, že to dobře ilustruje naděje, nebo naopak naděje z deziluze, kterou lidi u nás měli a proč má Andrej Babiš takovou podporu. Já jenom řeknu teda ještě na začátek, že jsem 10 měsíců pracoval v kampani Hnutí ANO, což nebyla ani novinářská infiltrace, ani levicová diverze, ale jenom jsem prostě tam pracoval úplně normálně. A teda o tom Babišovi, jenom ten začátek na rozdíl, já myslím, že od Zdeňka Bakaly je Andrej Babiš dobře známý. Vlastně tam, kdyby se měl hledat ty podobnosti, které mě napadly, až jsem teďka poslouchal Sašu, tak tam je zajímavé, že on vlastně taky dlouhou dobu žil v zahraničí, vlastně během 80. let a i během 70. let vychodil střední školu ve Švýcarsku. Vlastně a na rozdíl od Zdeňka Bakaly, který vlastně se dá říct, že patřil k těm neúspěšným lidem za normalizace, že emigroval a byl nějaký vyučený, tak naopak Andrej Babiš byl za komunismu, byl členem KSČ a byl členem prominentní rodiny, vlastně byl, myslím, z velvyslanecké nebo diplomatické rodiny určitě. A i díky tomu měl právě mohl vlastně studovat ve Švýcarsku a potom vysokou školu
udělal v Bratislavě. Vlastně on sám říkal, a já se teda pokusím to vysvětlit tak, jako proč si myslím, že je ano úspěšný, a byť třeba z levicových pozic se nám to může jakoby nelíbit, tak proč si myslím, že to třeba podle mě je docela srozumitelný, ta vysoká podpora, kterou má, a jakým způsobem se staví ta legitimita, a zároveň trošku snad říct o tom úspěchu, kdy vlastně já jsem tam nastoupil, když hnutí ANO mělo preference, které byly nižší než statistická chyba. Myslím, že první preference, který jsem tam zažil, že se tam tomu ty kolegové smáli, samozřejmě, když tam Babiš nebyl, že ty preference byly 0,02% a vlastně končilo se na 19%, kdy jsem byl třeba, a vlastně tomu vysokému úspěchu, nevím, jestli tomu věřil Babiš, který řekl hnedka po volbách, že kdyby neměl neschopný marketing, tak by získal 20%. Ale vlastně, co jsem se tak bavil s těma lidma, tak nikdo moc nevěřil ve víc než 15%. A třeba ještě vlastně ty volby tenkrát, jestli si na to vzpomenete, v roce 2013 byly v říjnu 2013. A ještě o prázdninách, když jsem se tam bavil s šéfkou Chelsea, tam je hrozně moc šéfů všeho možného. A tohle byla jako politoložka, která byla jako šéfka nějakého oddělení toho marketingu, to bylo fakt hrozně moc šéfů. A tak s tou jsem se bavil, že si myslela, že šance je, že to je reálný na 5, že je reálných 5% pro Andreje Babiše. Ještě vlastně 3 měsíce třeba před volbama to vypadalo takhle jako by nepravděpodobně. A pak byl ten boom obrovský. A tam jsem byl třeba, jako, samozřejmě jedna z těch složek je samozřejmě obrovský vliv peněz, který Andrej Babiš mohl použít, že jsem byl svědkem debaty mezi Faltinkem a právě tady tou šéfkou té kampaně, která říkala, že jednou ze šéfek kampaně, která říkala, že za 100 milionů se dá u nás udělat krásná kampaň. A on jí na to řekl, že ale my nemáme 100 milionů, a ona tak jako se zmateně na něj dívala, a kolik máte, a on řekl, tak kolik bude potřeba, třeba 3/4 miliardy. Takže tam jakoby ta ochota investovat byla vlastně v podstatě jako kolik bude potřeba, že bylo jako, že byli ochotní ten Agrofert to vlastně zadotovat obrovskou sumou, i když potom Babiši šetřili a vlastně kampaní tenkrát ani nemělo nejdražší, ano, aspoň oficiálně mělo nejdražší kampaní v tomhle 2013 pořád ČSSD. Já si tady podívám, co myslím. Něco dělej blbě teda. No, něco. Něco určitě, no. Takže já si myslím, že právě, že tady tenhle úvod o tom, nebo úvod, pardon. První část o tom OKD právě, že třeba ANO mělo dobrou podporu na Ostravsku právě kvůli tomu, že Babiš v sobě podle mě dokázal spojit na té velké úrovni, když třeba on není považovaný za intelektuála a ani on sám se tam nepovažuje za intelektuála a asi ani není intelektuál, tak podle mě dokázal dobře spojit vlastně dva hlavní příběhy, které jsou v české společnosti, což je nějakým způsobem jednak vyrovnávání s 90. lety a s divokou privatizací a vlastně s pocitem té rozkradené republiky a zároveň vyrovnávání se s komunistickou minulostí, kdy vlastně Babiš je vítězem obou tady těch systémů, protože byl prostě za komunistu byl prominent a v 90. letech se stal miliardářem. To znamená, že on z obou těch systémů dokázal být jako vítěz, ale nevím, jestli to je ku podivu nebo paradoxně a každopádně dokázal potom vlastně určitým způsobem využít odpor obou těmto dvou systémům a zároveň využít jakoby jakousi jejich legitimitu a spojit je do jednoho příběhu, kdy on vlastně během kampaně třeba o komunismu mluvil tak, že říkal, že jakože se hodně vlastně vymezoval vůči nějakému typu antikomunismu, kdy říkal, že nemá rád, když se říká, že za komunismu bylo všechno špatně a uváděl příklad z osobního života, kdy mluvil o tom, jak si stavil někde v Bratislavě domek na nějaký typ půjček a že byly novomanželské půjčky a že to rozhodně bylo dobrý tady ta podpora, že to se mu jako líbí. A zároveň jako byl schopný v nějakém rozhovoru říct, že jeden z jeho důvodů, proč jde do politiky, je, protože musí zabránit nástupu komunistů k moci. Takže jako by dokázal obě tady tyhle věci propojit. Stejně tak podle mě s těmi 90. lety, kdy to byl ještě pravděpodobně silnější narrativ pro něj, tak vlastně říkal, že jde do politiky kvůli tomu, že
že vlastně ty, ta polistoporová reprezentace selhala a on vlastně musí, i když nerad, musí teda to nahradit tady to selhání té polistopadové garnitury. Přitom se dá říct, že i na komunistickou, i na tu, a ještě víc na tu porevoluční elitu, on byl sám nějakým způsobem napojený. Ale v tom to vlastně dokázal to nějakým způsobem spojit a hlavně ten jeho příběh, který podle mě teda on jakoby prodával, tak byl teda ten vlastně, že on tematizoval zklamání lidí z výboje po listopadu 89, kdy řekl, že Klaus je největší zloděj v republice a Klaus je druhý největší zloděj v republice, s čím se dá docela stotožnit. A mě třeba jako osobně, když jsem tam pracoval, vlastně překvapilo, dá se říct, že nevím, jestli příjemně, ale bylo to pro mě příjemný, že v podstatě kritika, kterou jakoby produkovalo hnutí ANO vůči systému, tak se hrozně moc podobala, v mnoha ohledech se podobala tomu, jak třeba jako krajní levice kritizuje systém, to znamená vývody peněz nad národníma firmama, špatné pracovní podmínky víceméně pro všechny, nedostatek peněz veřejných financích, prostě školy, zdravotnictví a tak dále. Otázka je potom samozřejmě, co s tím ten Babiš jako bude reálně dělat, nebo co s tím chtěl dělat, ale v zásadě ta kritika byla velmi, velmi podobná. Zároveň měl ten, jak říkám, ten dvojaký postoj ke komunismu, kdy vlastně během kampaně hodně rezonovalo, že Babiš byl pravděpodobně agentem státní bezpečnosti, kdy vlastně se čekalo, a což je taková jakoby zajímavost zevnitř, kdy v podstatě Babiš si nabral hrozně moc lidí, kteří předtím dělali kampaň pro knížete Schwarzenberga prezidentskou, protože ji považoval za úspěšnou a chtěl vlastně dělat jakoby podobnou kampaň. A ti lidi jsou, řekněme, pravicově orientovaní. A sami žijí v takových těch antikomunistických jako představách o tom, že nejhorší právě, co se může stát, je to STB, nejhorší jako Babišovi, co jako se týče během té kampaně, že nejhorší, co se může stát, vytahování STB, vytahování členství v KSČ. A tady tyto věci jako spojené s tím minulým režimem, ale vlastně se ukázalo, že to Babišovi v podstatě jakoby vůbec neublížilo. Naopak dokonce, když jsem se třeba mluvil s jedním hlavním analytikem, jako jen tak jako na cigáru, tak ten mi říkal, to nám může klidně jako spíš pomoct vlastně, že tam jakože, že vlastně nějaká averze, s kterou jako pracují ty týmy, že může být jako nějak bombastická, tak v podstatě bombastická není, protože ty lidi to ve skutečnosti nezajímá. A mnohem víc se zajímal ten vlastně to Babišovo, já nechci říct, ale vlastně v podstatě jakoby takový vlastně obyčejný nadávání na zloděje na 90. léta, na privatizaci. A to, s čím se vlastně skutečně mnohem silněji než nějakým jako kdysi domnělým nebo skutečným členstvím v STB. A tam třeba jakým způsobem a jako podle mě Ondřej Slačálek napsal, já už jsem článek nekmatu, ale měl dobrý titulek, příliš mnoho, který vlastně reflektoval těsně po volbách do poslanecké sněmovny v roce 2013, reflektoval ten nástup Babiše k moci a psal tam příliš mnoho antikomunismu, příliš málo antikapitalismu. Že v podstatě veškerý mediální útok, který byl vedený na Babiše, tak byl vedený právě na to jeho členství v KSČ a na jeho nějakou účast v STB, přitom to vlastně už nebylo v tu chvíli relevantní, proto dokázal vlastně Babiš čerpat voliče, jak pravicový, bývalý pravicový voliče, ale dokázal odčerpávat voliče i ČSSD docela úspěšně, hlavně u konce kampaně, a dokázal odčerpávat i voliče komunistické strany, což teďka myslím ještě tady ten trend zesiluje, že dál vlastně dokáže Babiš voliče KSČ přitahovat k sobě, což je docela vlastně jakoby zajímavý na to, že to je velkokapitalista, vlastně tak ho volí voliči komunistické strany. A k tomu ještě právě tady k tomuhle, během té kampaně k tomu antikomunismu, tam bylo zajímavé, že ty
vlastně média, jak se říká, že jsou u nás jako dělaný v Praze, tak to si myslím, že určitě do velké míry je pravda, tak že tady ty pražský média moc nedokázali zachytit ten nástup, že ho nepovažovali za nebezpečného. Vlastně já, když jsem šel, to je zase taková drobná historka, ale podle mě docela, když nic tak vtipná, že třeba když jsem šel tam na pohovor, aby mě tam jako přijali do práce, tak já jsem si hledal na internetu něco Andrej Babiš, protože jsem o něm skoro nic nevěděl. A našel jsem jediný, co jsem našel, nějaký další článek, který se tím zabýval, byla hrozně dlouhá analýza na deníku Referendum od dvou autorů, jeden z nich je myslím bývá politolog a druhý si bohužel nepamatuju. A hrozně dlouhá analýza, co by Babiš mohl udělat a jaký je to nebezpečí pro Českou republiku, kdy já jsem jako na tom pohovoru potom jakoby zopakoval, že přesně tohle by se jako dělat mělo, aby ten Babiš uspěl a jim se to líbilo. Dál, dobrý, ale pak... A pak na mě nedali, jo. A ještě teda já myslím, že... Nemůžu mluvit za ty lidi, který volí Babiše, to jsem se snažil snad nějak, já myslím, že pracuje s tím, sentimentem proti 90. letům a zároveň se asi bude posunovat stejně jako to údajně dělal Berlusconi, že vlastně původně měl ten diskurs měl zaměřený na antikorupčně a postupně se ten se čím dál tím víc posouvá k bezpečnosti a k takovému tomu prostě čistota na ulicích, pořádek. A tímto způsobem. No, to je zatím otázka, protože otázka, jaký bude téma jakoby bezpečnost v České republice, protože Česká republika je docela bezpečná zem, ale přesto si myslím, že to se tímhle směrem jakoby tady k té sekuritizaci a tady k tomuhle jakoby po dohledovému principu může posunout a bude posunovat. Ale jako samozřejmě to není úplně jistý. Jakým způsobem se formovalo samotný to hnutí, protože z čeho si myslím, že se dá jakoby vyvodit ten způsob, jaký má Babiš závěr, tak v podstatě v tom hnutí bylo, já to teď už rozlišuju, napřed jsem to rozlišoval na dva typy lidí, teď už to rozlišuju na pět typů lidí. Jeden z těch lidí, kteří se přímo hlásili do toho hnutí, tak byli takový lidi, kteří byli vlastně takový jakoby okamurovci, jo? Takový lidi, kteří furt říkali, že Okamura je lepší než Babiš, že by měl Babiš něco říct pořádného proti cigánům, tenkrát to týkrát ještě přistěhovali, se tak nechrčeli. Takže druhý vlastně příznivci byli trošku jakoby úplně odjednut a to byli tenkrát příznivci, protože v tom roce 2013-12, možná už si na to dobře pro vás ani nepamatujete, byl Karel Janeček a pozitivní evoluce, což bylo takový jako EZO zlepšování politiky. Kdy vlastně spousta lidí právě, kteří podporovali Babiše a byli členy hnutí ANO, tak byli zároveň členy tady těch spolků toho Karla Janečka a chodili na jeho přednášky a hrozně jako mu věřili a měli takovou jako taky ten úsměv ve tváři, že se všechno zlepší. Třetí skupina členů a já si myslím, že tohle všechno, že každá ta skupina jakoby reprezentuje nějakým způsobem voličskou podporu, kterou má. Třetí skupina členů byli jakoby pragmatici, což jakoby bývalí členové jiných stran, to je například, kterou jsem měl zrovna teda rád, ale Jermanová současná, myslím, že se stala hejtmankou ve Středočeském kraji a je místopředsedkyně poslanecké sněmovny, tak ta byla vlastně nezvolená v ODS, si nějak překroužkovali nebo nějak měla pocit, že s ní jakoby vyběhli prostě v ODS, takže se těsně nestala poslankyní za ODS. Takže přešla do ANO. A takovýhle lidi, a nejen z ODS, ale hodně často z ODS, právě jako šlo do ANO s tím, že vlastně v ANO je méně lidí, dokázali se spočítat, že ten Babiš půjde nahoru a díky tomu vlastně dokázali potom jakoby uspět při mnohem menší konkurenci. Tam skutečně, k tomu se ještě dostanu, tam skutečně chyběly před těma volbama v roce 2013 aspoň jako bolestivě chyběly kádry. Čtvrtá skupina tady těch příznivců, podporovatelů byli vlastně ti lidi z Agrofertu, jo? protože Agrofert vlastně jako to skutečně byla jako to prostě to je takový to, že Agrofert je, že ANO je politická pobočka Agrofertu je určitě jako do značné míry pravda a ta
tam třeba Falkinek současný, to teda jsem měl úplně nejradši tam už, ale to byl prostě člověk, který byl do té doby členem ČSSD a vlastně a byl vysokým manažerem Agrofertu a vlastně Babiš ho jakoby oddělal z toho vysokého manažerského postu a svěřil mu ANO, vlastně jako udělal z něj vlastně politik a tak to stejně tak tam přišel třeba současný ministr životního prostředí Brabec, ten šéfoval nějaký chemičce někde na Ústecku, tak jeho vlastně vzal, že měl pocit, to se tak říkal, že je Brabec jako spíš ukecaný, než by byl dobrý manažer, takže půjde do politiky, stejně tak Maxová, tak taky šéfovala nějaký... Kvalitářka, no. Taky to prý moc nešlo. Taky ho vzali do politiky, což ale to je jenom jedna část a pak jako pátá část, ta jako je nevýznamná a ta si už jako vymizela a to byly jako úplný pomatenci, který jsou asi v každý nějaký jako větší organizaci, prostě se tam začnou nějak nabalovat, jak chcou být sami nebo něco. A těch se teda Babiš zbavil. Otázka je samozřejmě, jak tady tohle, protože v tom roce 2013 ty volby nebyly, vlastně ty kandidátky nebyly stavěny na tak velký úspěch. I když Babiš potom říkal, že počítal s 20%, tak ty kandidátky byly sestaveny s tím, že se počítalo tak max s 15%. To znamená, že což znamená většinou jede dva nebo tři lidi z každého toho kraje, že se dostanou do poslanecké sněmovny, což by znamenalo asi 30 poslanců. A těch poslanců tam je 47, poté co odešla Zelenková, tak 46. A nevím, jestli nikoho nepřijali, myslím, že ne. Takže tam je spousta lidí, kteří tam jako skutečně jakoby neměli být. A já jsem zrovna včera, protože chci nám se teď nějaký článek do ANO, než budou další volby, protože pak už to nebude, ty moje znalosti už budou k ničemu. Já jsem mluvil s poslancem Zlatuškou a ten vlastně, ten to jakoby potvrdil, že tam jako tady ty lidi neměli co dělat a vlastně, že to tak skutečně bylo nastavené, že třeba jako v Brně se dostal jako Bob Chalupa, což je nějaký bývalý lampasák prostě, který předtím kandidoval za, předtím tak, já jsem se díval jako na jeho životopis, on kandidoval, předtím v životě kandidoval za nějaký ODA prostě někdy v 90. letech kandidoval do městské části, prostě Brno Židenice, nedostal se. Pak kandidoval někam za Demokratickou unii, prostě někdy v roce jako 2006 někde v Bystrci to zkoušel v Brně, taky zase neuspěl a ještě jednou za nějaký uskupení neuspěl a potom prostě uspěl za ANO rovnou do poslanecké sněmovny. A prostě ten člověk, který jakoby nemá kompetenci být nevím, ten si třeba nemá ani kamarády v hospodě, nebo tak, jakože... Ne, skutečně, si nedělám věci. To jsem říkal. Já ještě, kdybych to doplnila, už mě napadly jenom pár věta, mám můžu. K těm médiím, že vlastně Bakala má ekonomii a Babiš si koupil Mafru. Ano. A ten zlom, kdy se o tom Babikalovi postupně začalo psát, jako byl skutečně ve chvíli, kdy Babiš měl část těch médií a zároveň byl na ministerstvu financí a dokonce dodával Mladý frontě dnes nějaký materiály o tom, jak se tehdy privatizovalo to OKD těm novinám, takže tam nějaká spolupráce byla, byl to takový jako první moment, kdy vlastně se o tom vůbec u nás začalo psát a důvod, proč se to vůbec nepsalo předtím, byl ten, že ono se zdá, že když má jenom ekonomii, takže jsou tady jiný noviny, které o tom psát můžou, jenomže to by nesmělo fungovat tak, jak to funguje, jako si český novináři zvyšují svůj, většina teda, jako to se netýká teda nás těch nebožáků, co děláme, v takových novinách jako děláme, ale ty, co pracují v těch mainstreamových médií, svoji cenu zvyšují tím, že neustále fluktují z jedných novin do druhých, jo? Nebo aspoň to tak jako celý ty leta bylo, teď to trochu ustalo, to má nějaké jako důvody, protože k tomu Babišovi třeba už nechtějí, ale předtím to bylo opravdu tak, že vždycky někde se nechali zaměstnat a pak říkali, tak já tady jdu prostě 70 tisíc, tak jako jestli mě chcete, tak půjdu, že jo, jako přeplatě mě. A tak to prostě tam třeba dělali půl roku a zase šli zpátky. A ten, kdo prostě pracoval v nějakých velkých českých novinách, tak věděl, že pro Babiše buď pracuje, anebo bude. Jo. To znamená, že psát o Bakalovi, takže psát o Bakalovi vlastně jako nešlo a tohle se změnilo. A pak ještě jako další důležitá věc, kterou jsem zapomněla zmínit, to je, že probíhá soudní řízení s Rudolfem Douchou, což je ten znalec
nebo žák bych řekla, který to tehdy ocenil za těch strašně málo peněz. A zřejmě ho za to asi někdo zaplatil, ale myslím, že to nebylo úplně z jeho hlavy a rozhodně to nebylo tak, že on by to takhle ocenil a nikdo jiný by z toho neměl žádný prospěch. Jo? Takže to je prostě takový člověk, který za to je teď souzený, ale pokud bude odsouzený on a nějaký dva další lidi z Fondu národního majetku, tak český stát bude mít povinnost vymáhat vlastně ty peníze, které mu ušly, a bude je vymáhat potom Bakalovi. Jo? Bude to sice strašně složitý, ale vlastně ta povinnost tam nastane. A pak ještě teda další linie, a to je, že se neustále stěžují ty lidi, hlavně z těch bytů, že to byla takzvaná nedovolená podpora, to znamená, že stát to právě jako prodal někomu jako pod cenou. A to, kdyby ta Evropská komise nějakým způsobem posvětila, tak řekla, že ano, byla to nedovolená podpora, tak znova tam nastává povinnost to nějak napravit. Ale tam právě s tou nedovolenou podporou a s tou Evropskou komisí byly nějaký peripetie, že vlastně, když byla první ta stížnost na tu Evropskou komisi, tak oni poslali na ministerstvo financí dotaz, jak to teda je s tím prodejem OKD, a ministerstvo financí to zadalo Radku Pokornému, což je právník, který je kamarád Bohuslava Sobotky, který byl tehdy ministr financí a zároveň pracoval pro Bakalu. A zřejmě hraje nějakou roli v tom obchodě, jo? Protože opravdu on má jako prostě poměrně dost všude. Takže vlastně člověk, který to zřejmě nějak jako spoluorganizoval, nevím to jistě, jo? Ale myslím si to, a který byl napojený vlastně na Bakalu a i teda na Sobotku, tak dodával do Evropské komise informace o tom, že to bylo úplně v pohodě. A nějak to prostě odargumentoval a oni to odložili. A teď teda znova je snaha to probudit, aby ta Evropská komise, že Evropská komise zřejmě teď čeká na konec toho soudního řízení, který probíhá s tím Douchou, a na základě toho si myslím, že se chtějí potom rozhodnout. No, tak to je jenom takový malý doplnění. No, já jsem se rozpomněl. Že vlastně, jako co se tady předtím na začátku mluvil o tom, že Bakala byl vlastně jakoby ten v Praze populární miliardář. A vlastně já bych trochu řekl, že Babiš byl jako v Praze nepopulární miliardář. Ale naopak byl třeba právě jakoby na Ostravsku populární miliardář, kdy vlastně se tam byli, já nevím, kdo to platil, to tenkrát, jako když byla ta kampaň, tak se tam objevily takový plakáty, já nevím, jestli to platil jako ČSSD nebo ODS, nebo nějaká zázračně zbohatlá anarchistická buňka, ale byly tam plakáty, kde byl vlastně Babiš s Bakalou vedle sebe a oba tam jako kouřili ty doutníky a měli nějaký jako, já nevím, klobouky, nebo si vypadali jak Chicago 30. léta. Bylo tam jako, že tohle jsou ti miliardáři, tohle jsou ti zloději, kdy vlastně, ale třeba tady tahle kampaň jakoby vůbec, nebo antikampaň vůbec nebyla účinná právě na tom Ostravsku, kdy tam jako vycházelo k tomu, že tam skutečně jako Babiše dokážou lidi vnímat jako protiváhu Bakalovi, což já jsem chtěl ještě právě k té reflexi médií. Nemyslím to zle proti deníku Referendum, ale tam vyšla kromě perfektních analýz Bakaly od Saši, tak tam ještě vyšla analýza o Babišovi, vlastně o tom, jaký je jako takový zlodějský podnikatel, jak přišel k majetku, kdy vlastně ale, aspoň jak jsem to pochopil, nebo jestli jsem to četl správně, tak nikdy tam nebylo úplně jasná jako prokázaná nějaká jako kriminalita. Spíš tam bylo jako, že je prostě Babiš jako hajzl. Prostě nebo takový jako podnikatel s ostrýma loktama a už, jak se to tak říká. A což je právě ale přesně to, co podle mě lidi, kteří volí Babiše a podporují Babiše, tak to ví a počítají s tím a vlastně tohle nějakým způsobem jakoby nerozhodí, protože... Možná jim to i sympatický, ne? Buď je jim to i sympatický, anebo stejně jako ten makáček z těch OKD bytů, z té neziskovky, jako řeknou, že prostě, no já vím, ale ten Babiš by s tím Bakalou mohl něco udělat, že ta legitimita jako se opírá o to, jako že si prostě, když chcete si najmout jako by na nějakou jako třeba nějaký zabíjení, tak si musíte najmout jako zabijáka. Prostě jako to znamená, že ti lidi jako by tomu Babišovi nějaký jako přešlapy odpustí s tím, že vlastně teďka tady tenhle člověk jako je v jejich službách. A že ta legitimita jako stojí i na tom, že vlastně Babiš si může jako lecos dovolit vlastně v té minulosti nějaký škraloupy, že ty lidi mu to jako odpustí a počítají s tím, že se s tím počítá. Proto si myslím, že je dobrý ten... A to, co třeba se vůbec neobjevilo v těch médiích ještě
abych tu mediální část dokončil, takže v tom hnutí se furt počítalo, během těch voleb 2013, který vlastně byl první, že to záleželo, jak Babiš dopadne nebo ne, pak už jenom vlastně navázal na ty úspěchy, už jenom potvrzoval a zesiloval ten svůj úspěch. Tak to bylo, že se furt čekalo, že se někde objeví, někde v blesku, že prostě někdo někomu dá, takhle se to tam jako říkalo, že někdo někomu dá 100 000 korun a ten člověk řekne, že Babiš je hrozný zaměstnavatel. Prostě, že se čekalo, že takovýhle útok prostě nutně přijde a vymýšleli se plány, jak se to potom jakoby, jakým způsobem si s tím bude pracovat. A třeba žádný takový útok jakoby nepřišel, což je právě v tomhle nutný prostě mít na paměti, že v srpnu koupil Babiš Mafru, bylo to v srpnu, myslím, nebo až v září. No, prostě ale těsně dva měsíce před volbama koupil Mafru a právě tady ten symbol těch, teda symbol, ten systém těch rotujících jakoby novinářů, to znamená, že novinář, který by to vytáhl, už by si pravděpodobně měl hrozně stíženou podpisy pozici na tom mediálním trhu. Tak tady, děkuji tady oběma panelistům a ještě bych teďka pozvala Štěpána Tesaře, aby nám něco řekl o tom komiksu, o tom tedy otevřeme diskuzi. Třeba s tím, že vlastně jsem neměl koncepci, když jsem to začal. Takže jsem to pak s tím myslel prostě předělávat začátek a tak dále. Vyměl jsem scéna, vznikalo to kapitola od kapitoly. A takže to bylo zakrát. Dnes už bych to dělal jinak. Jsem si jistý taky, jsem spokojený třeba s tím, že ta neviditelná ruka trhu je, myslím si, docela dobrý nápad, ale s tím, že vlastně se představuje ten Radek Březina jako ten hlavní paruch, tam
by mohl být nějaký jiný padouch, jakože vlastně přednášky dány, tak tam by se to možná mělo vidět. No tak, tak třeba někdy do budoucna se může, může já nebo někdo jiný věnovat některému, některému takovému hrdinovi, antihrdinovi. Asi pozitivní. No, tak možná bych poděkoval svým nejbližším za to, že mě podporovali. To znamená svým rodičům. Ale také bych rád poděkoval Solidaritě, která se postarala vlastně o všechno a myslím si, že výborně. Takhle vlastně Solidarita a lidem v něm, jako Marie Lukáčové, která poděkoval z jména, a také Dominiku Formanovi, který vlastně mě přivedl vlastně který mě nasměroval vlastně k tomu, co dělám teďka. Takže to je vlastně velice důležitý, abych rád zmínil taky, že se objevil jakoby nová věc, kterou se člověk může vlastně věnovat, jako téma, jako téma tematicky prostě. A to je vlastně ta angažovaná tvorba, mohu nazvat. No. Tak děkujeme za optimistický příspěvek. A když se tady nemáte nějakou připomínku, tak můžeme otevřít diskuzi. Tak jo, můžeme. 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 Hrdinu, že vlastně nevětelná ruka stavu není žádná jako postava, která by odpovídala o lidskému popisu, ale to vlastně vlastně jak, jako abstraktní pojem. To se to vlastně vlastně do čeho vlastně super. Tak to vlastně nevím přesně, jak mě to napadlo, ale říkalo si to o to, protože vlastně co to je, že jako když už jakoby ten termín nevítá jako trhu, je když si to představíš, tak vlastně jakoby jak vypadá, jak fyzicky jedná jako reálně, tak to je něco vlastně, s čím jsem říkal, že kdyby existoval jakoby fyzicky, takže z toho jakoby může vzniknout spousta jakoby nějaký akce nebo legrace, tak jsem říkal, že to je něco nebo já. Takže asi to je jednoduše vlastně. Bylo bych tam možná navázal jako dalším dotazem, když to vlastně trošku na kousek přesně, ano, že když jsem ten komiks čet, tak jsem si říkal, jako, že ten Ravě Březina, že jo, není ta abeceda podnikání, že si to říkalo o to, jako, že to bude celá ohromná knihovníčka vlastně komiksů, že jo, s tady tím hrdinou právě. Je věc, jestli teda jako máš reálně plán třeba udělat něco podobného v dalším tady jako, že jo, super padouchově. Jo, protože bylo to jako to je hezký, že jo, jakoby je to trošku, přišlo to právě trošku zavádějící vlastně, že 90. mafiáni rovná se Radek Březina, ale říkám si, že to byla jako série, že jeden z nich, tak to dává jako na prostý smysl. Jasně. No vůbec žádná série jakoby nebyla v plánu, jako nebo devadesátky, jakoby to je úžasný téma, ale jako já jsem spíš, to bylo tak, že jsem viděl tu reportáž reportéři ČT o tom Březinovi a to se mi zdálo tak šílený, že to asi ještě v původě měl být jakoby nějaký jakoby vlastně noárovej, vlastně jakoby hudu strašný příběh a teprve pak vlastně jakoby došlo k tomu, že ta ručička vlastně jakoby dělala mu tu zpětnou vazbu
A celý to vlastně až jakoby později, no. Že přesně nebyl ten začáteční, bylo to celý prostě obrácený. No. Takže teďka vlastně by to mělo být tak, že by měly začít všechny ty velké vlastně kauzy s tou hočičkou, jakoby je ten prostor pro to, ale nevím, jestli je pro to ten čas, no, klidně, kdyby se tomu věnovalo víc lidí, byl bych rád, no. A do budoucna bych se tomu rád věnoval. Jenom zaujali ty křičete byli absolutně jediní, když se tady věnovali Bakalovi v tom roce 2005-2006. A když se podíváte na ty jejich reportáže, tak opravdu tam vlastně všechno je. A potom, když o tom začala psát ta Mladá fronta Dnes, když si koupil Babiš, tak vlastně jenom převzali to, co tehdy ty reportéři natočili, bylo to v těch reportážích, tak to pak vyšlo v těch článcích na těch, že tam z začátku, dokud jim to ministerstvo financí nedávalo ty materiály, tak tam nebyla žádná investigativa, i to potom teda jako asi nelze úplně nazývat investigativou, ale vlastně mohli se opřít o práci, která byla tady udělaná a která jako si myslím, že opravdu jako měla úroveň. Jenom mě to zaujalo, že teda ty taky si se takhle, já se k tomu šlo teda přes toho Bakalu a hodně mě překvapilo, jak hrozně dobrý to bylo. Takže se dá říct, že to má úroveň určitě. No jako určitě aspoň částečně to má nějakou úroveň. Nějaké otázky? Stavu? Já mám ještě na tu digitálnou ruku trhu. Jak moc je to srozumitelný pro teď to mladší, já nevím, okolo 20 let lidí, kteří nezažili ty 90. Protože dneska se o tom nemluví jako o neviditelný ruce trhu, když tady zahraničí ty média, moc se mluví jako neviditelný ty tržní síly, to prostě je to trh, ale není mě ta ruka. Jestli to funguje nebo nefunguje. Já to zkouším na sestře, ale zatím tam to zkouším. No, to je dobrá otázka. To nevím, jak to funguje na 20-letý. Teď to můžeme otestovat, ale musíme samozřejmě sami se víc snažit a dělat to čím dál tím líp, aby jsme prostě oslovili, protože od té lidi nám jde v první řadě. No. Musíme se snažit a dělat lepší věci. Tak mě ta ruka jako samotná přijde geniální, ale že jako je to už dneska trošku ještělejší, protože to chtěli vám, že to nechtají, že to nechtají. A už ta hlavní ten, nebo ta hlavní kamení, už to není tak slyšený ten, že to chtěl udělat zlejší a globálnější. Přesně, ano. Já si přesně myslím, že ten Radek Dzezina je vlastně zavádějící, že to je lokální fenomén a ještě k tomu mafián. Kdyby to nebyl mafián, ale byl to vlastně regulární podnikatel, který nemá ty dosti jako mafiánský vědomosti, to by bylo lepší, jo. Ale to bohužel já nevěděl, když jsem to začal dělat a tak to bylo. Nějaké otázky? Já bych se ještě zeptal, asi teda vás jako čipsy, čiho, tak už jsem ten případ toho Babiša a Bakaly jako jsou prezentovaný dost odlišně, prostě, jak říkal vlastně, protože ho toho Špíka, tak jako na Babiše téměř není žádná špína, prostě, už tam pořád řekl o ten příběh, ale jako k tomu Agrofertu taky přišel jako nějakým do záhny všechtem, že všichni se jako rozhodně. A za tím, co teda Bakala tady samozřejmě teda snahou jako je hodně investigativních novinářů, tak jako Bakala je teďka všeobecně vnímané, je to opravdu... Poslední rok, ale vlastně se pojil to teda jako víc prostě, že ale já ještě jako vlastně, nebo teda takhle, kdy já jsem zrušeněvala ty texty, to je loňský léto, no tak to musím říct, že jako by ta reakce byla buď velice negativní, anebo za mnou tajně třeba chodili jako jiný novináři, jako pošli takže si to jako líbilo, ale prostě vás nezebáli, protože jsi na hlas. Jasně, jo, že teďka už tady... A pak samozřejmě v té místě kultuře, ano, tak tam to bylo přijatý do kře, ale teďkon zpětně se ozývají lidi, kteří říkají, jo, ty jsi to jako první, kdo o tom pořádně psal. A najednou vlastně je to legitimizovaný, ale podle mě tím, co se stalo potom, tím, že on vlastně to celý teda prodal ty byty a pak se stáhnul teda, protože už tam jako není žádná hodnota z toho OKD. A začalo se o tom otevřeně psát všude. Tak vlastně tím se změnil ten pohled na něj. Aspoň teda v Praze to tak je, no. Jako na Ostravsku je to určitě jinak. A jak je to třeba, já nevím, v jižních Čechách nebo západních Čechách, to já vlastně nevím. Zatímco teda Bobiš
já nevím, jestli to je teda to včasnou, kdo koupí těch mediálních domů nebo či tak on hlavně, on měl jakoby celý 90. leta a myslím ještě většinu jako těch nultejch, on byl jako úplně stažený, že snad mě tam říkali, to nevím, jestli je pravda, ale že jako Agrofert neměl ani tiskovýho mluvčí, že prostě fakt jako jeli úplně prostě jenom ten biznis a žádný PR, žádný vyjadřování se prostě na nic nereagovali. Takže jakože fungoval hrozně jako vlastně potají a pak ho prej nějak začalo bavit být, a než ho pozval Kraus, tam ho to nějak začalo bavit. Víš, to už je Kraus. Ne, že ho začalo jako bavit být tak populárně jako jeho osobně. Ale tak já si myslím totiž, že ačkoliv jako to nabití toho, tam jde o tu petrochemii a o nějaký tady ty... No, to je to nějaká divize. No, a oni to nějak kradli ještě ze Slovenskem. Ale o tom se psalo, to se vědělo, jakože, že o tom psal, jako Respekt tomu měl spůrný, to měl docela zmáklý a dá se to najít, ty články, takže to se jakoby dá najít, ale podle mě to je odlišený od toho, že podle mě to je odlišený tím, že jakoby ty lidi, to je jasný, jako, já jsem včera mluvil se Zlatuškou, že je poslanec ANO, a i on mi jakoby tak nějak vlastně řekl, jako, to je jasný, že ten Babiš jako není žádný jako andílek. Ale, a to si myslím, že je součást toho, jak ho i lidi berou, on už potom jakoby ty peníze nevyvedl. Že podle mě by Bakalové vlastně lidi odpustili, že se obohatil na jejich úkor, ale už mu neodpustí to, že se potom jakoby, že potom vlastně ty peníze jakoby vyvádí pryč. Kdyby prostě Bakala přišel OKD za Hubičku a o to OKD se jakž tak staral, tak zas jako lidi bohužel u nás jako v tomhle smyslu nejsou nároční, takže by si prostě řekli OK, tak prostě... Jo, to nepřijde tak jak jachu, tak je to bude v pohodě. Tak prostě oni mu to, jakože mu to odpustí, že se to prostě bere, že to jsou ty prostě ty velký pohyby těch dějin, s kterýma my obyčejně nemůžeme nic dělat a vlastně mu to odpustí, protože Babiš se jako, že jo, podle nějakého výzkumu volilo Babiše 50% jeho zaměstnanců. Že prostě ty lidi jako s ním, jako ti, kteří první pracují s ním, nemají zase takový jako problém. Když by bylo, kolik třeba volí, by Bakala samozřejmě nikdy nekandidoval, kdyby náhodou někam kandidoval, tak asi lidi jako z OKD nebudou volit. V tom si myslím, že je rozdíl, že on jakoby, že on potom jako je prostě ten miliardář, ale v zásadě ty lidi zaměstnává skutečně a nejenom nevyvádí peníze. No. A teda jako Bakala by býval, mohl být úspěšně v těch prázdek, kdo opravdu měl jako dobrou pověst, kterou si budoval, protože se dělal knihovnu Václava Havla a se financoval DOCS. A protože byl považovaný opravdu za takovýho jako rošťáckýho plaďáka, který má nějaký problém s dětama v OKD. Jako v podstatě takhle to ty lidi vnímali. A ten okamžik, kdyby mohl třeba jít do politiky, samozřejmě skončil. To jako Bakala tady skončil, to je jasný už. Ať už to dopadne jakkoliv, tak premiérem nebude. Premiérem už nebude, no. Otázka je, jestli nestál spíš o ty peníze. No jasně, no. Nějaké další otázky? Já bych měla ještě teda otázku k tomu Babišovi, když jste říkal, že teda to, co se na něj vytahovalo, takže mu vlastně nějak jako neuškodilo, protože mu to vlastně posílilo často i ty představy těch lidí o něm. Tak co třeba nad někdo myslíš, že by ty voliče toho Babiše jako mohlo nějak odradit? No podle mě on se, já si nevím, jako já mám teďka jenom takovou jako v hlavě jednu diskuzi s jedním kamarádem, který je politolog a on mi říkal, že Berlusconi lidi prostě přestal bavit. Že tam jako vlastně nebyl žádný moc větší důvod, že by se vytáhla nějaká kauza, ale prostě, že on tak jako vlastně ten Berlusconi v té Itálii tak jako proměnil tu politiku, že potom, že vlastně, jako on, jako, což se stane podle mě, že potom se úplně jako zamíchá těma kartama tak, že se vlastně jako promění i nějaký jako, jestli se tady mluví o nějakých stranických systémech nebo tak, tak prostě se nějakým způsobem, nebo pravolevý a tady tyhle věci se nějakým způsobem prostě posunou a změní, že se, a on potom přestane lidi bavit. Prostě, už, jakože už prostě po 12 roky se k tomu, že už vlastně nebaví. Ale on už stejně se to třeba zhodne, že on bude chtít jít do důchodu. Ale co by mu ublížilo? Podle mě by mu ublížilo, kdyby, mu jako kdyby se našlo něco, co by mělo jako kriminální povahu, vyloženě kriminální povahu.
tak to by měl problém, ale zatím mu neublížilo to, že jeho firmy nejvíc čerpají evropské dotace a navýšili to, tak mu neublížilo mu Čapí hnízdo, což mě včera ten jeho poslanec Zlatuška vysvětlil tak, že to je přece tak, že když on, že Babiš, si mohl přece vybrat, že buď vezme 50 milionů z evropských fondů a ušetří 50 milionů a těch 50 milionů pak bude moct dát třeba do nadace Agrofert, která pomáhá. Což si myslím, že od toho Zlatušky, který jako je že bývalý rektor, profesor a současný děkan, a jako říká tady tohle, tak jako pokud to je schopný říkat on, tak jako myslím, že to je schopný spousta říkat spousta dalších lidí, takže a zároveň, ale co tam je důležité, takže Babišovi už asi ty preference zase tak moc jako neporostou, že on zůstane, že on jako neovládne, že se nestane Orbánem, nebo Ficem, nebo Kačinským, že on jakoby, že on nezíská nikdy jako vlastně zase takovou levní podporu. Ale co by ho bylo takhle jenom něco, že by tam bylo fakt jako nějaký něco, co by měl prostě kriminální povahu, že by prostě... Ale ne jako, že něco ukradl, že někoho zabil třeba, ne? Nebo... Tak ono se říká, že odělal Mrázka, čo ne? Ale... No ale jako... ale to zase kladí. To právě, no. Tak já myslím, že by to ohrozilo vyložení jako ty... Já si myslím, že je dost důležitý se zaměřit na to, jaký je rozdíl mezi Babišem a Bakalou. Já teďko nevím o těch dvou pánech, ale představte si, že nějací dva muži jsou oba dva dareváci, mafiální, zločinci, kteří patří za hříče, třeba protože měli podíl na nějaký vraždy, jak jsem teďko chytil, nebo protože něco strašného schrnul. Jenomže rozdíl mezi Bakalou a Babišem je v tom, že Babiš je oligarcha. A já jsem byl včera, no předčíře, na nějaký besedě o výsledcích voleb krajských, který pořádali sociální demokrati, byl tam taky váš redaktor, pan Vícan, a Sera Zelených. A teď se tam jako dohadovali, jak to dopadlo. A byl tam člověk, jmenuje se Bernard, je z Plzně a asi se stal dneska, nebo zítra se stane hejtmanem, protože je tam taková domluva. A my jsme se tam všichni shodovali, jak je ten Babiš je nebezpečný, jak je nebezpečný. O Bakalovi tam nebylo ani slovo, protože ten není v té politice. Že? A teď se to tam jako rozbíralo, čím je nebezpečný. A to prosvítí, ten pan Bernard je totiž, já doufám, že mu neublížím, je totiž levicový, autentický sociální demokrat, tak jak já si sociální demokraty představuju. Což je velmi vzácný v sociální demokracii. A jemu skutečně jde o nějaké ty tradiční hodnoty socialistický, sociálně demokratický. A takže všichni, a ty zelení tam byli, ta zelená revize tam byla spíš přítomná a tak, takže všichni se shodovali, že ten Babiš je prostě symbol, symbolizuje kapitalismus. Ale už neřekli, že je kapitalismus regulovaný, který znám třeba ze Švédska nebo ze Švýcarska, a který je pořádně hnusný, ten kapitalismus. Ale pak je neregulovaný a ten je daleko horší. Jo? A mezi tím jsou ještě takový mezistupně. No a že ten Babiš představuje ještě další kapitalismus, a sice oligarchický. To znamená, je spojená moc politická a ekonomická. A rozbor toho, kde je ta hranice mezi oligarchickým kapitalismem a tím, který se tváří, že je demokratický, tak to by stálo za to. A myslím si, že jenom s tímto rozborem, vybavení výsledky tohoto rozboru, můžeme tomu Babišovi čelit. Protože jinak to bude tak, jak to říká ten pán, který když já jsem seděl za podvracení republiky v kriminále, tak byl nějaký praxi ve Spojených státech odborný, že jo, zatušil se mě. Takže já mám polskou paměť. A tak, to jsem jenom chtěl říct, že je třeba diferencovat a že krajní levice, který já se jako svým kořeny hlásím, má takovou tendenci černobílého dění.
prostě kapitalism špatně a teďko anarchie, socialismus, já nevím, trockismus, cokoliv jiného, dobře. A teď je prostě tohle. A tady to není, tady, já jsem se osobně smířil s tím, že budu muset žít v kapitalistické společnosti a přeju si, aby ten kapitalismus byl co nejvíce regulován, a to tím směrem, jak to znám z Evropy z mnoha sám. Tak ten Babiš mě do toho hází vidle do těch vejtů. A proto se zamýšlím spolu s vámi, jak ho dostat. Vraždu Mrázka ho asi nedostat. No, já jsem přišel, že si myslím, že Bakala nikoho nezavraždil, ale že vlastně u těch lidí, obyčejných je to právě naopak, oni nemají takhle to špatný z toho kapitalismu, spíš toho Bakalu než toho Babiše. Jo, i vlastně no. Si to říkal tady Pavel, že vlastně to, co dělá ten Babiš, je takový nějaký jako... I vlastně v tom, že on by mohl být třeba ten, kdo by něco udělal s tím Bakalou. No, protože jako oni mu věří, protože taky gavne, ale na jejich straně jako trochu. A tam jako je plus je hrozně silný ten příběh o tom, jakože, že ten jakože politici jenom zvaní a on má za sebou ty výsledky, to určitě je jako obrovský a zároveň je taky obrovský, že on každý mu řekne prostě na ulici, že ten člověk má pravdu a že se s tím musí něco dělat, že ho nechci. No, ale když tady mluvíš o obyčejných lidech, tak teda já si pamatuju, v tom roce 2013 jsem viděl nějaký jako velice obskurní otázky Václava Moravce, jako byl Beohradský. Kde jsem tý době ještě pohledoval za Levičáka, který byl z Itálie, začal jenom tam Berlusconiho, že jo. A on přizvukoval nějaký Malíka Sebáček. A ono tam prostě háje úplně hrozným způsobem, no. Babiše, to mě úplně... No, to mě jako se... Jako jestli prostě, jestli někdo takový jako hájil, že? Tak to není bez toho, že obyčejný člověk se s tím pohledu, jo? To je mnohem jako... No však jako tam je, no to já jsem asi neřekl, jako já jsem to nechtěl jako by říkat, že tam jde o nějaký jako obyčejný lidi, o nějaký takový ten obraz jako takových nějakých hloupých dobrostatečných dělníků, ale jakože naopak jako to je, tam v té straně je spousta, a vlastně od začátku, že jo, to je jako by v podstatě jako strana jako vlastně bych řekl jako doktorů, nebo takových těch jako těch bohatších vysokoškoláků, prostě, kteří právě mají pocit, že tam jako takový to naštvání na ty jako na ten jiný typ elit, jako na ty elity, které kradou ze strany těch jako poctivých elit, který něco umí. Jako to je taky silná retorika, ale zároveň je to prostě jenom jako součást toho prostě balíčku. Myslím, že má jako vlastně hrozně širokou jakoby tu nabídku, která právě, proto si myslím, že to může změnit nějaké věci jako pravolevý dělení a tady ty věci prostě, která jako úplně přesně nekopíruje nějakou pravolevou škálu, ale je to prostě taková jako zmixovaná ideologie, ale to zase neznamená, že nějak jako nerelevantní. Jo. Jestli to není taková ta nástup fašismu, jo? No tak, přesně ta situace, že Babiš se je vlastně jako pro ty lidi, teď má ty lidi, že jo, v těch podnicích a vlastně jakoby dej jim dám nějak čas, myslím, že jo? A proti tomu je ten prostě ten kapitalista Bakala, že jo? Čistý, ten se prostě platí, že jo? A svobodu. Já mám ještě otázku, jak vysvětlíte, že tam je Pelikán, Robert Pelikán v tom hudě? Jako ze strany Pelikána netuším, nebo ze strany Babiše to... Ne, jeho, prostě, ne, on tam nezapadá, že? Nezapadá, no. On je, já opravdu za lepšího ministra než Dinsbíra, to je co říct, že? On dokonce byl jako jediný hlas. No, je tam nejstatečnější, no. Že v nějakém hlasování, který se zdržel ale nebo nepřišel. Ale i proti těm exekucím, jako dělá spolu vlastně jako no. Spolupracuje s tím občanskou společností na tom, kde se změnila ta legislativa vlastně ve prospěch těch lidí, kteří prostě jsou zadlužení no. Těma exekutorama. Jo, jako dělá fakt hodně věcí. To já jako nemůžu rozhodně zodpovědět, ale vůbec toho neznám, čo? Ale co tam je právě zajímavé, je to,
že ta nabídka toho Babiše je tak široká, že vlastně i my bychom tady vlastně našli pozitivum a to by byl ten Pelikán. My se tady tak nějak všichni divíme, proč má ten Babiš takovou podporu, že jo? My snažíme se na to odpovědět, proč a co s tím máme dělat. Ale jaká je tady alternativa? My, některý z nás se tady snaží vybudovat něco v Pirátskou stranu zelený, že v této zemi těžký, některý lidi na stranickou skupinu úplně rezignovali. Co je tady dál? ČSSD? Když se podíváte do kraje, tak třeba, ještě dvojkrajské volby, tak tam prostě to ano často Pelikán je možná až moc pozitivní příklad, ale ano tam opravdu posílá lidi, kteří jsou vlastně lepší alternativa než ČSSD. Komunisti jsou naprosto nepoužitelní. Dokonce Monika Horáková v rozhovoru pro Arbojku jakoby řekla, že tam byla otázka na, na to, jakým způsobem strana Zelení dokáže akcentovat jako lokální témata právě, když se vyzvěděli krajské volby, tak řekla, že to jako vlastně dokáže velmi dobře dělat ano. Že dokáže vlastně si, tak my to vezmeme si, co je na tom místě problém a zahrneme to. Ale to je prostě, to jako to ze začátku vychází z toho zrazení těch peněz, že jo, který se prostě jako... Já jsem přišel z komunální voleb, kdy budoucí byl velký zem a tam dálnice, že jo, a mělo tam být strašně moc přivaděčů do města. Místní se tam zbouřili, tak to možná je zelený a nějaký místní lidi tam něco dělají a pak přijde a nadá tam jeden dobor, protože jsou proti a měli tam 60%. Když se vlastně by ty k tomu nerozumí, dostatně zajímavé, když ještě za to napíčili toho tánu. No zatím vítězí legalismus na proti Babišovi, že ty většinou jsou lidi schopni dobře zanalizovat, proč je úspěšný a tím jsem úspěšný, ale se s tím dá dělat. To dělá klima. No to je odkazem ještě. Tak já bych řeči nevázla, tak takovou osobnější otázku na Pavla Špicha. Chtěl jsem se zeptat, proč se rozhodl ucházet o místo Babišově kampaní? Že jsi neměl práci. Co jsi tam dělal a jestli ti to lidi nevyčítal? Dělal jsem, jako, myslím, že moje zodpovědnost je tak zhruba jako pošťáka na holokaustu, který je pravda, že kdyby ty pošta nefungovala, tak by holokaust nebyl. Ale na druhou stranu, jako, když volil ten pošťák sociální demokracii, tak třeba mu jako dějiny odpustí. A co jsem tam dělal, to bylo hodně vizu. Ale měl jsem na starost převážně jako regiony, takže jsem se bavil většinou. Díky tomu znám vlastně, jsem znal v době jako nejvíc lidí z toho hnutí vlastně, což bylo zajímavé, ale a většinou jsem se divil, proč jsou v tom hnutí, protože mě vlastně přišli docela fajn. Na svoji Babiče jsem rozmlouval, ale volí Babiče. A občas jsem dělal nějaký jako, no ne moc důležitý věci, jako nevymyslel jsem bude líp, to je musel Topinka. Vím, kdo co vymyslel, ale nevymyslel jsem to. No ale si to lidi vyčítají. No občas, ale většinou lidi, kteří mě stejně nemají rádi. Tak jo, tak já myslím, že můžu... Ne, dát si můžu, něco můžu být formálně v toho chybata. Dobře, tak teda formálně to děkuju tady tam všem, že se přišli panelistům a klinice, tady se to nám pustili prostory. A teď tedy můžeme mít neformální odpovídání paní Fiu.